Ahoj, vítám vás u nového dílu podcastu Příliš nebezpečné finance, sednou dnes tady sedí. Ahoj, Denis Gregus. Ahoj, Tomáš Kovář. Nazdar, Marek Kubis. Historie podílových fondů sahá až do roku 1774 a co se týká těch moderních otevřených podílových fondů, tak ty započaly v počátcích 20. století. A na úvod bych si rád vydefinoval, co vlastně otevřený podílový fond je a jaké jsou jeho hlavní znaky. Denisy. Tak pro informaci jenom, aby jsme mohli říct posluchačům, jak se jmenoval ten první podílový fond, aby si když tak mohli vyhledat nějaké další informace, pokud je to zajímalo. V jednotě je síla, měl jsem o tom příspěvek na Linkinu, kde mě najdete právě pod mým, pod mým jménem Filip Halamiček a klidně si můžete počíst. Moc příspěvek, početl jsem si. Hmm. <laughs> tak tedy rovnou k definici Denisy, jestli bys mohl. Dobře. Tak otevřený podílový fond je forma kolektivního investování. Vlastně to soubor majetku, který je zakládán a obospodařován investiční společností. Ten otevřený podílový fond jako takový nemá žádnou právní subjektivitu. V podstatě to funguje tak, že investiční společnost zhromažďuje peněžní prostředky od investorů a nakupuje za ně různé ceny papíry, čím se snaží diversifikovat riziko vlastně každý investor obdrží podle investované částky určitý počet podílových listů a stává se tak podílníkem toho daného fondu. Vlastně počet podílových listů v tom otevřeném podílovém fondu není ničím omezen. A co se týče vlastně třeba i výběru, tak vlastně ze zákona je dáno to, že podílník má kdykoliv právo na zpětný odkup za aktuální tržní hodnotu těch požadových listů a vlastně zákona musí ty prostředky obdržet do 15 dnů. Tak jenom to doplnění, tak je to do 15 pracovních dnů. A to, co říkal vlastně tady Denis před chvilkou, že nemá právní subjektivitu, tak to znamená pro lajka, že ten fond jako takový nemůže zkrachovat. To není žádná nějaké SROčko nebo akciová společnost, prostě je oddělený ten majetek těch investorů od té investiční společnosti, což znamená pro toho člověka jedno, že když tam ty peníze posílá, tak ty peníze posílá do takzvaného depozitu, což je nějaká banka nebo nějaká instituce, která ty peníze spravuje, pro tu investiční společnost. A pokud by se náhodou stalo to, což slychávám dnes na denně, kdy, co by se stalo s mými penězi, kdyby investiční společnost zkrachovala, tak s těmi penězi by se nestalo vůbec nic, protože ty peníze obhospodařuje, nebo spíš má uh, pod sebou uh, ten depozitář, který má samozřejmě ty peníze taky rozdělené od svých peněz a peněz uh, těch investorů. Přesně tak. Pokaždé, kdy ty peníze pošlete k nějaké Finanční společnosti, třeba nějaké bance nebo investiční společnosti, tak vlastně ty peníze fyzicky právě leží u depozitáře, čili a, a jsou vedeny na majetkovém účtu na vaše jméno. Takže ty peníze jsou prostě oddělené od majetku té dané společnosti, která vám je zpravuje. To znamená, že už se nemůže stát to, že například, jak to bylo v historii, kdy například Viktor Kožený odjel s těmito prostředky někde na Bahamy a tam si s ním spokojeně žije? Nebo... Takhle, teďka se bavíme o těch standardních otevřených podělových fondech, které jsou prostě regulované evropskými směrnicemi, splňují přepisy jako je MIFID, UCITS a podobně. Uh, jsou to vlastně klasické otevřené fondy, které najdete třeba v bance, tak u tady těch, z těch fondů k tomu právě nemůže vůbec dojít. Samozřejmě potom jsou určité fondy třeba podle paragrafu 15, které tam ta regulace nefunguje úplně tak skvostně jako u tady těchto z těch fondů, o kterých se tady bavíme a tam to v teoretické rovině je možné stále. Tak tam to je v praktické rovině je možné stále, jak jsme viděli v poslední době u pár jako takových zajímavých firmiček. Jasně, takže by měl investor i sledovat, jakým způsobem je fond zaregistrován, pod kterým paragrafem a měl by se zajímat, jestli do, jaké regule dodržuje. Hmm, ano. Prostě zase mu toho měl by investor užat standardní jako investiční nástroje. Jasně, přes nějakou ověřenou velkou investiční společnost. Tak. To je úplně jako určitě značka, Určitě si teda. fond podle paragrafu 15 možná se pletu, si někdo opravy budu rád, ale určitě to přes platformu jako je Amundi nekoupím, nebo Konsek. Mhm, uh -huh, uh -huh. Nebo ani v bance mi to nikdo nesjedná. Když už jako půjdeme, že OK, obvykle říkáme, že třeba jako banky nejsou úplně optimální nebo že nepracují dobře s těma klientama, tak tam se mi určitě nestane, že mi sjednají produkt, pokud to je produkt banky a ten banker se tam jako neposílá nějak jako bokem, kde se někdo ztratí s penězma. Jasně, jasně. To znamená, Třeba u Growing Way to byl můžeme říct geniální investor, mm -hmm. který dokázal... Z místku. který dokázal porážet celý Wall Street a yes. dokázal vynášet pravidelně 20% ročně, takže tady tyhle ty případy těchto drobných, těchto menších společností, které jsou, můžeme říct nějakým způsobem geniální, skvělé a podobně a lepší než dokoliv jiný, tak tady si může... by měl být investor jako na pozoru. Jasně, jednoznačně. Určitě. A co se týče ještě tady z těch o, otevřených polifondů, tak ta regulace tam je celkem silná. A, například se tam o, schvaluje právě důvěryhodnost toho zprávce, toho majetku, jestli má prostě nějaké dobré jméno, jsou s ním dobré zkušenosti. Kontrolují se taky pravidla a, toho fondu jako takového a i v pravidla toho depozitaře, kde ty peníze a, leží a ještě i důležitá poznámka je to, že vlastně ten fond ty pravidla nemůže měnit jen tak. Vždycky tam musí být souhlas regulatora, což je třeba u nás v České republice Česká národní banka, čili ta nad tady těmi fondy má dohled a dělají to dobře. E, přesně tak, ta regulace je dost silná. Já jenom vím, že ještě než Arka zkrachovala, tak Krupa, Krupa myslím nedostal, jako by nedovolila, aby byl jako správce. A jenom chci říct, jako kam až ta regulace sahá, že třeba klasický otevřený podílový fond má i regulovanou expozici vůči jako jednomu nějakému sácenému papíru. To znamená, že nemůže se stát, že si koupíte otevřený podílový fond a v něm budou jako nakoupené akcie pouze tří firmy, jdeme tomu Apple, Google, Metaverse, jo? Prostě i tady to je tam regulované, takže opravdu ta regulace je dělaná s ohledem na toho klienta. Tak jak obecně nejsem úplně velký fan regulací, tak si myslím, že v oblasti toho kolektivního investování tak je to nastaveno opravdu dobře z hlediska teďka bezpečnosti, jo, abych prostě jako klid nepřišel své peníze. Jedna věc je, že při korekce na trhu a já můžu krátkodobě propadnout do 10-15%, to je nepříjemné, ale je to pořád lepší, než že mám fiktivní uh, účet u nějaké geniální společnosti, jak bych říkal tady Filip třeba Growing Growingway, kde mi to v podstatě exponenciálně roste ten majetek, no ale když ho si vybrat, tak ho vlastně nemám. No, takže, tak tam takže, to funguje na klasickém ponziho schému. No, jasně, ale jde mi o to, že jako to vypadá to hezky. Víš co? Jo? Vypadá to prostě, v podstatě, že to skokově roste nebo lineárně roste ano, ten majetek ano. ve skutečnosti ne. Takže buďme rádi za tu regulaci jako takovou. Jako, určitě pro klasického klienta je to jako. Jo, a potom dobrá jsou cesta. ty cesty kdy po, po telefonu, které nejsou tak regulované právě z určitých důvodů, ale bohužel toho někteří lidé zneužívají a využívají tyto paragrafy k těm... No a ono to jako nemusí být, jsme, jsme, nebuďme jako úplně negativní, nemusí to být, že uh, třeba vyloženě chceš někoho okrast, nebo podvádíš, ale máme fondy Coin investorů, kde prostě ano. jsou výstupní jako poplatky nebo možnosti výběru velmi omezené a pokud ten klient neví, a já věřím, že to jako všichni poradci, budu rád věřit, že to všichni poradci říkají těm, to, a prochází s těma hlavně ty negativy těch produktů, tak se potom může hodně divit, že peníze vybrat nemůže, má to je poplatek jako v desítkách procent třeba za to, jo. Takže to sám u otevřeného fondu jako nestane. Jasně. No a kde, kde ty informace čerpat v rámci těch otevřených podělových fondů? Na co se dívat? To? Určitě bych si prošel sheet, což je většinou jedna až několik stran, kde ty hlavní věci jsou zmíněné potom klíčové informace pro investory a potom zase statut fondu, což už je ale jako dost obsáhlé čtení, takže nepředpokládám, že to každý klient jako bude číst, ale určitě si projít ty fakty. Tam jako to nejdůležitější by tam mělo být zúrazněno. To znamená no, I jasný. poplatky tam jsou, jo? jaký je maximální vstupní poplatek, jestli je výstupní poplatek, ter a tak dále. Jo, určitě minimálně ty klíčové informace jsou vždycky dostupné. Jo, jako je to pár strán, Přesně tak, že informace jsou pár strán. Určitě minimálně vždycky ten k kit, a píš, je to k i, -i -d. A vlastně ten kit musí mít každý fond, který se distribuje vlastně v Evropské unii. Tak, Je to a. povinná dokumentace. Takže určitě by měl být dostupný. Uh, rovnou jsme se dostali, uh, už jsi tady zmínil poplatky, hm, tak já bych rád jako mi na to přišel, jaké jsou druhy a to asi na úvod stačí. Jo, tak uh, jsou jako dva dva hlavní poplatky, nebo dva typy poplatků, které se pojí jako z fondy kolektivního investování, a to jsou vstupní poplatky, potažmo výstupní, a pak jsou poplatky, které to jsou poplatky pro většinu pro odněna pro distribuci, a potom je poplatek e, za zprávování toho portfolia jako takového. Sice vstupních poplatků, ono se to může zdát, že to jsou ty větší poplatky pro toho klienta, že to jsou ty důležitější poplatky, protože dejme tomu, že mám investici v řádově, dávám někam milion korun a můj vstupní poplatek je 3% to na 30 tisíc za někomu zaplatím za to, že my jdeme tomu vytvořil tu strategii a sjednal a vyřídil administrativu a tak dále. Jestli to je hodně nebo málo, nechám na každém, ať si zvaží sám. Řekneme si, 30 tisíc je hodně peněz. Na druhou stranu, jestli mi poradce doporučí strategii, která má nákladovost ročně 1% nebo 2%, to je rozdíl 10 tisíc korun každý rok. Když investuji na 10 let, tak je to 100 tisíc korun rozdíl. Když ty strategie budu vydělat stejně, tak já jsem o 100 000 korun na tom hůř jenom kvůli poplatkům. Takže ten soudní poplatek není všechno. V čem si myslíte, že vstupní poplatek je hodně negativní a jako předtím já bych varoval, je vstupní poplatek předplacený při pravidelné investici. To znamená, pro příklad jsem klient, řeknu, dneska chci investovat na 30 měsíčně až do důchodu, abych měl krásnou penzi, jako ten borec v té na Sasku, Henry, jak se jmenuje, a poradce řekne, jasně, já si co se vydělat, takže vstupní poplatek 3000 x 12, krát x 30 let do důchodu, jo, to znamená, vstupní poplatek bude prostě x desítek tisíc korun. A klient má tři možnosti, jak se to dá řešit. Buď to zaplatí celé najednou, expresně, což většina poradců se nechce jim, klientu, jako říkat klientovi, hele, teďka tady dejte 30 tisíc jako bokem za poplatek, nebo se to bude strhávat z každé platby po celou dobu investice. To se taky většinou jako nechce poradcům, protože to znamená, že budu dostávat jakoby drobné každý měsíc. No a potom je tady ta varianta takzvaného postupného poplatku. To znamená, že se to v poměru třeba 60 na 40 bude strhávat z prvních plateb. To znamená, 60% se všech peněz, co tam pošlu, se strhne na poplatek, zbytek se investuje, dokud se tam platí poplatek. Většina klientů na to bez problémů jako přistoupí, protože to zní pěkně, vlastně ten poplatek neplatím, že jo? já jenom platím svoje 30 měsíčně, něco se na poplatek, No a jenom, že já se podívám, a po dvou letech jsem jako dost hluboko v podstatě v mínusu, protože mi 60% peněz bylo strhnuto na poplatek. V takových případech se to, fond, se ten fond, jako se, to portfolio dostane, když ten fond se mu daří, tak po nějakých sedmi, 8 letech na své. A to je jako podle mě obrovský problém i z hlediska psychologie toho klienta. Já pět let někde investuju, fondu se i daří, ale tam pořád nejsme na svém. Mm -hmm. jo? To jsou ty vstupní poplatky, jsou vždycky vyčísleny ve smlouvě. Jo, já vím, že jsou jako mezi námi jako filutové, kteří umí tu smlouvu tak posrčit klientovi, to podepsal a nevidí, že tam zůstupní poplatek je. Vždycky chtějte smlouvu, zeptejte se, toho poradce. Jo, prostě poplatky tam jsou. Co už vidět není až tak ve smlouvě, jsou ty poplatky spojené s obozvářením toho portfolia. Tam jsou klasicky dva, to je jeden je takzvaný management fee, to je poplatek za to, že tam někdo sedí a to portfolio spravuje, a druhý je takzvaný success fee, to je poplatek z výnosu buď z celého výnosu, nebo třeba z e, nad nadvýnosu na nějakou částku. Problém je, klasický doplňkový penzijní spoření, success fee jako může být dost jako velký poplatek. Jo? Pokud mám success fee 15%, což u penzních fondů je, tak pokud ten fond dělal 10%, tak já si 1,5% vezmu jako odměnu za ten výnos, o které já jako klient vydělám méně. Jo? tak zase z, jako zjišťovat i tady tohle. Za mě, pokud je nějaké to portfolio opravdu široce diverzifikováno, tak si myslím, že pokud, je, pokud nemáme žádný success fee a celková náklad portfolia do 1,5 až 2%, tak je to v pohodě. Jo, a ještě pozor, jedna věc je management fee, to znamená odněna za tu zprávu a druhá věc je celková nákladovost portfolia, takzvaný TER, total expense ratio, které zahrnuje i náklady na ty cené papíry samotné, které zahrnuje náklady na obchodování s papíry, měnové zajištění a tak dále. Takže to je to, co mě, mě zajímat jako klienta. Celková nakladost portfolia. Kolik procent já ročně zaplatím za to, že se o to někdo stará. Pokud to je standardní portfolio, tak 1, 8, dvě, podle mě max. Pokud to jsou sektorové speciální investice, tam to může být jako vyšší. Napadá, že nějaké poplatky s kterými jste se setkali? Jako těch druhů je i více. Jsou i, můžeme říct, vedlejší poplatky, a to znamená zaužtování určité transakce nebo a tak vlastně máš výpěru. jako, to, jako, jako a... já jako klient bych sledoval management fee, ať vím, jak je ten fond drahý, ter, abych věděl, kolik tam je poplatku mezi tím, případně to success fee. Jo, a vstupní poplatek je to prostě na komunikaci klient poradce. Já chápu, že ten poradce to jako nebude dělat zadarmo, a my to taky neděláme zadarmo, na druhou stranu prostě vzít si vstupní poplatek při investici 2000 měsíčně, třeba 20-30 tisíc mi za taky jen přijde košer. Nebo to jako nedává to úplně smysl za té měsíční platbe. Takže je to vždycky na tom odkomunikování si toho poradce a toho klienta. Určitě. ale jak říkám, ten průběžný poplatek za tu zprávu vás může stát ve finále mnohem víc, než to, že vám dá někdo slevu. Jo, že řekne, OK, já vám tady Uh, sjednám ten fond, dám vám 150% na stoutní poplatku, ale vyberu, protože tomu nerozumím, tak vám vyberu něco co je drahé. Uh -huh. A na deseti letech to je 10% rozdíl. Když to budu hodně jednodušší, nebudu řešit složené úročení na 20-20%, na světě 30%. Ja. To už jako 3% je dost. Z milionů, ze dvou, ze tří. Určitě. Jo, ten průběžný poplatek má strašně velkou váhu. Ale my ho nevidíme, je důležitý, že jako klient ho nevidí. Klientovi přijde vždycky výnos očištěný o poplatky, takže se to může jako klientovi zdát, že to je jedno, že on prostě on ho nevidí, ten poplatek. A to je to nejhorší, že já ho nevidím. Kdyby ho viděl, tak už bych se k němu úplně jinak. Hmm. Přesně tak, ty vstupní poplatky jsou vždycky v toho, toho daňového obchodníka, s kterým právě třeba tu investici řešíte, to poradce, a jako my jsme to taky tak dělali, jo, v minulosti. Přesně. Neměli jsme jinou možnost, tak prostě jsme tam dávali předplacené poplatky. I tady tenhle ten poplatek 640, dělali jsme to tak. A právě proto jsme, jsme s tím taky nebyli spokojeni, tak. tak. jsme o to odpustili. Jo, takže v tady tomhle v tom případě si na to dát pozor. Prostě ten přes... to pěkně prostě Marek v tom případě, kdy se člověk podíval po pěti letech na ten investiční účet a prostě nemá tam ty peníze, které tam naposlal dokonce. Tak jo, Ono samozřejmě, pokud by to klient vložil jako expresně ten poplatek, tak je to něco jiného, protože on ví na začátku, že fakt tady platím 20 litrů za to, že tady jako Denis mi něco sjednal a vymyslel, jsem s tím OK. V pohodě, jako je to poptávka nabídka, jo, nikdo nezakazuje prodavat škodovku za 3 miliony, když to někdo koupí. Ale, ale na druhou stranu, prostě často se s tím jako takhle, nechci říct, šmelí, ale schovávají se ty poplatky. A taky, co řekl Denis, vstupní poplatek od něj na distribuci. Z toho investiční společnost většinou nemá vůbec nic, nebo řadově 1-2%. Takže pokud se poradce se schovat za to, že no jako ten poplatek chce, ne, nechce investiční společnost. Jo, je to vždycky 100% vstupní poplatek v kompetenci jako daného zprostředkovatele nebo poradce. Určitě, tam je potom samozřejmě důležité, jak to ten poradce dokáže zhodnotit, jako má páteř. Jestli se třeba řekne, že za tu hodinu práce chce vydělat 20 000 korun, jako yes. potom je na něm, jestli se to zvaží, ale samozřejmě se do toho vztahují i třeba věci, třeba jestli v nějaké struktuře, nějaké společnosti, tak jakou část z toho vstupního poplatku má a jako někdy ti poradci v takové situaci, kdy skutečně tam ten poplatek musí napalit velký, aby z toho aspoň něco měli. Jistě, to jako je ale potom možná nějaké integritě a morálce každého poradce, jestli prostě živím strukturu v dalších 8 stupňů nad sebou, ze stupního poplatku dostanu 30% a proto a tam napalím tolik než co by bylo třeba košer, Uh, jako za mě, sorry, ne, ne, jako necítím lítost. jo, vůči těm lidem prostě. Je to blbě. Jasně, je to blbě. Tak, jo. Jak říkal Denis, my jsme taky šli tou cestou předplacených vstupních poplatků, právě jasně. když jsme byli v interní síti, a byl to jeden z hlavních důvodů, proč jsme založili vlastní poradenskou společnost a kde už to můžeme dělat opravdu podle sebe. Jo, přesně tak. Jako za mě předplacené vstupní poplatky u pravidelných investic, a ještě k tomu menších, jsou fakt zlo. Jo, jako jasně, pokud je to jednoráz, tak tam to zase jako není tak Jo, nebo i takhle, oni nejsou, ty poplatky nejsou problém, pokud ten klient platí průběžně. Dělá se to často v bankách. Jo, 3% z každé platby je poplatek, platím liter 2, 30, 60 korun, nějak mě to moc nebolí. Problém je, že já platím 2000, ale na začátku mě to zkasnu 30 tisíc. A já prostě se toho nejsem schopný dostat. Ale teďka je to Apple i na poradce, si nás poslouchají, jak pak ty klienty jako chcete servisovat. Že za klientem po pěti letech, on není ani na svém, a vy co mu řeknete, tak to dáme jiná a znova vstupní poplatek prostě. Jo, jako zabili jste se sami u toho klienta kvůli pár korunám na začátku, zabijete dlouhodobý vztah, protože není problém se s tím klientem domluvit, že jasně, něco mu tam dám jako poplatek, protože chápu, že potřebuji flow zase jako nebudu žít prostě Z ze vzduchu, ale, ale na, jako je to blbě, jako, sami sobě ubližujete. Přesně, člověk ztrácí tam tu flexibilitu toho produktu, no, že potom si na penězma nemůže nic dělat, no, protože by... to by bylo jako fakt už svinstvo, no, kdyby to takhle udělal před, po jako pěti letech. Děje se to, ale je to hnusno. Tak jako třeba Uh, u životních pojištění třeba zvážit, třeba udělat nějakou znovu analýzu a třeba něco připojit něco odpojistit, tak i to portfolio se nějakým způsobem musí rebalancovat. Jo. A co uděláte právě? Dáte tam tomu klientovi další jako vstupní poplatek, aby zase něco zaplatil, protože samozřejmě ta práce, toho operace musí být nějak zaplacena, Taky ten poradce pak říká, hm, budu mu to rebalancovat, má smysl tam za ním vůbec jet, když jako budu, mu nějaký poplatek, zaznat to jako úplně naladu, mu naladit, nějaký poplatek, jo, člověk se dostává do takové nepřemné situace, a už z pohledu toho klienta i toho poradce. Takže přesně tak, takže dělá to jako inteligentně, jo. Nestahovat ty klienty z kůže. A když to vezmu, jak to děláme my, ať bychom se bavili o té variantě, jako že se ten poplatek bude řešit prostě přes investiční společnost nebo ne, tak samozřejmě my taky si od toho klienta vezmeme nějakou platbu na začátku, protože ten čas, který s tím strávíme, ať už na analýze, tvořením toho uh, celého finančního plánu, teď se budeme obecně o tom finančním poradenství jako takovém, a potom administrativou ohledně těch produktů a servisu, tak uh, to něco stojí. Takže samozřejmě něco si na začátku, něco si bereme od klienta průběžně. Ale jde o to, že s náma ten klient ví, že na začátku zaplatí, dejme tomu, já nevím, pětinu, šestinu, desetinu toho, co by ostali vstupní poplatky někde. A samozřejmě jako platí potom za ten servis. Ale než on se dostane na tu částku, kterou by zaplatil na vstupních poplacích v klasicky třeba v interní síti, jak jsme byli my, tak to je teda třeba 4-5 let, tedy 4 a 5 let, 4, 4, až 5 let, my musíme obhajit tu cenu, kterou nám jako platí. To, to má na nás to jako dává ten byč, že se musíme snažit u těch klientů, a ne, že prostě se jim ozveme za 5 let. Jo? takže proto, proto, jsme vlastně tak odešli a snažíme se jít tou cestou toho placeného poradenství, protože si myslím, že za jako služby se má normálně platit, není nic zdarma. Jo? já vím, že hodně jako instituce tam tvrdí, že finance a, a, pojištění a bla, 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 všechno to je zdarma, není to zdarma. Všechny odměny poradců jsou zahrnuté v cenách těch produktů. Takže uh, my mi za to platit a mám pocit, že i ti klienti to jako dneska v pohodě chápu. Jo? takže rozdíl je, že u nás to ten klient jako nezaplatí na začátku tu celou pálku. A pokud mu ta spolupráce nebude tak to po půl roce, po roce, po dvou letech ukončí. Proč si nám dali byl ten západní model? Přesně tak. Jo, kde jsme placeni, placeni přímo za tu službu, za to, co pro toho klienta průběžně děláme a za ten servis jako takový. Protože to si myslím, že častokrát právě u nás na tom trhu chybí, že právě když klient zaplatí ten velký vstupní no. poplatek, tak nikde nemá garantováno, že se ten poradce o něj bude no a a v průběhu těch let stát. to jako řekl dobře, jo. Klient zaplatil už jako brutální vstupní poplatek, takže co teď? Jak já ho budu servisovat? Já už jsem dostal svoji provizi 10, 20, 30, znám borce, co jí 100. A co bude dál? Já tam přijdu za pět let, vím, že s tím nic neudělám, protože ten klient prostě není ani na svém, takže asi jako nebude šťastně říkat, jo, pojďme znova. Uh, a teď co může, co se může stát za, za toho service? Klient řekne, mi zbývá víc peněz, to znova investovat. A teď já můžu být jako ultra hovado a vedle té investice, kterou má už dneska na 30 let, mu založit další investici na 25 let. Ne, že bych mu nabížil tu stávající, protože to už bych neměl provizi, protože než klient do cílové částky, tak mu založím druhou pravnou investici. A pak třetí pravidelnou investici a furt budu brát o ty poplatky, tak jako pokud na to mám žaludek, ale prostě proto ti poradci to neservisují, nejsou motivováni. My jsme si na sebe dobrovolně, lomeno, dobrovolně upletli byč a prostě nebudeme li klienty servisovat, no tak jako asi už se budeme pást podle mě. Takže, takže, i to bych dneska možná jako klient se ptal toho poradce, jak fungujete. Jo, a jestliže ten poradce jede jenom na novém biznise, tak je jasné, že ten klient půjde na druhou kolej. A na toho klienta nezbyde čas. Přesně tak. A to jako, na jednu stranu teďka nechci se obadem do poradců, spíš se možná obud do těch finančních jako institucí, do těch společností, kde ti poradci působí, které to takhle schválně mají nastavené. Jo, protože oni logicky nechcou, aby ten poradce uh, se staral a žil ze stávajících klientů a chcou, aby funosil nový biznis. Jo, takže zase to není, že bych chtěl tady kopat do poradců. Ale každý by se měl zamyslet nad tím, jako jak, jak chce dalších za další 10 let tu práci dělat. K tomu, když člověk už ty prostředky má nějakým způsobem zainvestované a teď by chtěl ty prostředky vybrat. Jak je to tedy přesně s daněním? Vím, že jsme na začátku zmínili vlastně dobu toho výběru, ale co se týká z pohledu daní, jak se jim ideálně vyhnout? Tak u otevřeného podílu fondu to funguje tak, že se daní se daň 15% ten výnos, ale pokud ten investor drží ty podílové listy déle než 3 roky, tak je osvobozeno tady této daně. Je tam jedna výjimka a to je, že pokud člověk v těch třech letech vybere 100 000 korun, tak, ten nemu tak, ten tak, ten výnos nemusí danit. Já, já tam mám na závěr mám připravenou ještě fintičku, že... A teď jsem chtěl říct fintičku. Kudu... Po, tak když se dostanete k té fintičce, tak aby ještě navazal na Tomáše, co týče frakčních akcí, což je, když si kupujete jenom hmm část akcie, jo? dejme tomu, že nemáte dostatek peněz nebo investujete dneska přes ty různé platformy, takže kupujete si části akcí, tak jenom pozor na to a zjistí, zkuste si zjistit, jak je to s případným daněním, protože podle toho, jak to má nastaveno obchodní cený papíry, tak to vůbec nemusí být bráno jako cený papír a nevztahuje se na to žádný časový test. Jo, takže jako u těch frakčních asi by bylo opatrně a doporučoval bych se o tom něco nastudovat, ať se pak zpětně člověk nemusí divit, že na ten finančák jako skočí. Tak tam je důležité si vydefinovat, kdo je majitelem toho na papíru. No ale tak to si nedefinuje klient, ne, jo? to ne, definuje cený papíry no. a ten klient to neví, myslíš, že to je prostě cený papír jako každý jiný, který není ukotvený ale v legislativě, takže proto říkám jako zjistit u toho, si to u toho broukra. Přesně. Jo, zase jsme u toho, protože jako upřímně, co já se setkávám s klienty, kteří rádi investují jako napřímo, sami si sobě, tak jako daňová otázka je úplně ta poslední, kterou oni řeší. Jo, potom tady určitě Denis by se mohl dostat tomu, jako co to je výměna cených papírů, že už tam vzniká nějaká daňová povinnost. Jo. Prostě u toho rebalancování portfolia, když jsme se bavili, že je důležité prostě řešit nějakou daňovou povinnost, takže na to bych si dával pozor. Tak jestli bys mohl rovnou říct o výměně cených papírů, nebo Denis, jestli si to veme, a jestli bys to mohl nějak zjednodušeně vysvětlit pro naše posluchače, okay. o co se jedná. Tak ta směna ceného papíru jako takového tak je v legislativě, a je pro vás jednoduše, prostě, když ten, svůj cený papír usmíte na peněžní prostředky, že vám ty peníze už prostě přijdou na účet u toho brokera, tak už vlastně, pokud nemáte osvobozeno, tak už byste to měli správně zdanit. Jo, samozřejmě nebavíme se o dalších scénářích, kdy ty cené papír můžete i převést na někoho jiného a podobně. Pro vás je důležité to, že když už směníte ten cený papír u toho brokera. na ty hotové prostředky na peníze, te už vám vzniká ta daňová povinnost. Jo? Ne, že vám vzniká ta daňová povinnost, až když si to pošlete na svůj osobní účet, ale už u toho broukera jako takového v moment, kdy se papíry prodáte. Jo, to znamená, když člověk vybere tu svou investici, chce to poslat nějakou jinou, tak už tu investici, kde, kde ji vybral, tak tam právě musí ten týno jo, pokud to neprošlo tím časovým testem. Přesně tak. A to se možná dostáváme i teďka i k takové trochu fintičce, Uh, končí nám zdaňovací období za rok 2022. já žiju asi v minulosti. <laughs> 2022 a takže by bylo vhodné se podívat naše, na vaše portfolio a pokud například chcete něco vybírat uh, z vašeho portfolia, tak se podívat i na to, jestli nemáte nějaké pozice ve ztrátě. Uh, ono by bylo potom tak jednoduché, protože vy si můžete jak kdyby započítat uh, výnosy a i ztráty v jedno, za, za jedno zdaňovací období, čili například chcete si vybrat uh, cené papíry, které měly zisk uh, třeba 30 000 korun z zisku, zisku, prostě 100 000 tam poslali, 130 000 tam teďka máte, takže 30 000 zisk, to už by teda a nemáte splněný časový test tak vlastně se podívat, jestli nemáte nějaké cené papíry ve ztrátě, protože je na duše udělat to, že odprodáte i ty cené papíry ve ztrátě a jak kdyby ten gap, to prostě si snížíte tu daňovou povinnost jako takovou. A pak prostě prvního první můžete si ty cené papíry nakoupit znova, ty, které jste měli v té ztrátě. A optimalizujete si tak trochu to. Já, to znamená, člověk to prodá. Na silvestra přesně před tak. půlnoci a nakoupí po půlnoci to, to nakoupí znovu. A nakoupí a... to po půlnoci, přesně tak, jak říkáš. Jo? Jo. A je to prostě pravně OK. Ano. To znamená, stačí tu, uh, tu ztrátovou investici vybrat před koncem roku a k obratem ji člověk může nakoupit, a nemusí dobré. čekat. Přesně tak, hned obratem ani nemusí právě čekat na to silvestra jako takového. To, já já Silvestrovka mám trošku dílí starostí. Přesně tak, nedokážu Krom si představit. Tomíka, který bude. <laughs> nedokážu si představit, že čistatého. Nebo 3.1. budu sedět do telefonu a budu to tam klikat asi. <laughs> tak... Dobře, tak co se týká ještě podělových fondů, tak bychom si mohli zmínit, do čeho ty podělové, inv... podělové fondy investují a jaké jsou ty typy investit. Mm -hmm. mm -hmm na tom trhu je nepřeberné množství druhů těch podílových fondů. Můžeme rozlišovat například právě do čeho investují, jo? jestli zvětšení do akcí, nebo zvětšení do dluhopisů, nebo do nějakých dokonce ještě krátkodobých cených papírů, jako jsou ostatní kladniční poukazky a nějaké třeba dluhopisy se splatností do tří let. Teď se bavím o ostatních dluhopisech potom se na to můžeme dívat i z hlediska sektoru, jsou různé technologické fondy, healthcare fondy, fondy na vodu, nějaké disruptivní technologie, nějaké technologie, které asi potenciálně můžou v budoucnosti změnit svět, chod tady tohle toho světa. Těch fondů je hodně. Takže podkladovým aktivem toho fondu může být takřka cokoliv. Jo, ta, ta, Do čeho se to dá gro toho fondu vždycky může být právě cokoliv. jo, právě i v těch názv, z těch názvů to většinou vyplývá, že bude to nějaký rustový fond, nějaký akciový fond, jo, takže gro prostě těch to, te držby v tom fondu jsou právě třeba ty akcie, někdy právě je to nějaký smíšený fond, defenzivní fond, jo, už to z toho trochu jako vyplývá z toho názvu, co v tom fondu asi plus minus bude. A tady je důležité se podívat právě u toho podílového fondu. Nelepe do toho statutu, co v tom fondu opravdu je. Jo, normé, V tom statutu je vždycky účetnictví nebo nějaká výroční zpráva i toho fondu a prostě fakt si přečíst, co v tom fondu je, ať víme přesně, jaké je ta skladba. I já to dělám momentálně, když prostě se dívám na nějaký nový fond, který bych třeba potenciálně chtěl i klientům nabídnout, tak vždycky chci znát prostě do detailu ty pozice, které tam ten fond má otevřené. Jasně a kdybychom se měli bavit o tom, které fondy využíváte aktuálně u svých klientů, tak které byste vyzvěl, kdybyste měl říct každý jeden? Já si jako nebudeme opět tady zmiňovat konkrétní jako poskytovatele a tak dále, ale za mě aktuálně jsou zajímavé jako i fondy peněžního trhu. Z toho důvodu, že pokud jako klient se bojím, nemám zkušenosti s investováním, tak díky tomu, jaké jsou to teďka rokové sazby, tak přináší poměrně do zajímavý výnos. De facto bezrizikově, pokud budeme věřit tomu, že český stát jako úplně zkrachuje, což v horizontu několika let se může taky být, jako být na stole, tak ale aktuálně výnos prostě dvou denní repo je rizika, úroková míra, čili bezrizikově jsem schopný dneska zhodnotit peníze přes 6%, což si myslím, že je jako fajn. A jako klient si s tím můžu získat zkušenost. Na druhou stranu bych chtěl zase varovat před těma investice, investicema, protože něco jako náklady obětované příležitosti peníze, které dneska dám sice do jako fondu peněžního trhu, který nese 6%, jsou peníze, za které jsem si mohl koupit aktiva, které jsou aktuálně třeba vyklesané. Takže necpal bych všechno do jako těch bezrizikových investic. Obecně samozřejmě to jako je investiční doporučení. Jasně, vždy je to na těch potřebách klienta Přesně, tak. A ten si to musí, musí se jako svým poradcem shodnotit. Jestli je to pro ně vhodné. No. Přesně tak a Máme tady takový jeden oblíbený fond, ve kterém je třeba nějakých 20 akcí. Ty akcie jsou vybrané z indexu MSCI World. Vlastně všechny ty akcie jsou z vyspělých ekonomik. A to gro právě jsou tady ty kvalitní akcie z celého světa jako takového. a je i v české koruně dokonce. Takže pro českého investora uh, tam nejžádné měnové riziko. A co ty Tome? A vždycky to záleží na potřebách klienta. Jo? Jak dlouho nebo jak ty peníze potřebuje, či nepotřebuje v jakém horizontu, a co ho čeká v následujících letech. No. Tam je důležité si vlastně uvědomit, do jakého rizika jít a najít. Jasně. Jo. Takže prostě. Za tebe. No, Není to... potřeba vypíchávat <coughs> nějaký konkrétní fond, ale vždy je to těch podmínkách. Za no, to máš zvítězil alibismus. Prosím. <laughs> <laughs> ne, tak ne, je to pravda. Ne, ne, já to beru, já to, to Samozřejmě, to máš pravdu, jo? je to vždycky jako, jako uviduálně... investovat na nějaký dlouhodobý horizont. Teďka, když jsou ty uh, aktiva nebo ty spíš ty uh, rizikovější aktiva jako dole, tak uh, to má samozřejmě taky smysl, ale ještě ne, nikdo nemůže říct, protože nemá nikdo přišel kvůli, kde to dno je a jestli bych teďka zainvestoval člověk milion korun a za rok by byl ještě o minus 30%, takže by kdybychom to... Měnou, no, že jako, sečili, jako, že by já bych uvedla pravou míru, protože ty máš pravdu. Já jsem samozřejmě myslel tak, že když to dneska dám na fond peněžního trhu, tak si nemůžu koupit ty rizikovější aktiva, které jsou vyklesané a držet dlouhodobě. Oni myslí, že to to je na rok. Jako, já vím, že ty jsi, jako, to uvedl tak na pravou míru. Takže samozřejmě za mě jako to, co dneska je trendy mezi těmi klienty, myslím, že to jsou fondy penžního trhu, jsou to nemovitostní fondy, jo, to, to jsou vlastně speciální typ fondů, který prostě Čech rád slyší a drží nemovitostní fond, protože v nemovitostech je jistota. A, a, jsou to tematické investice. Obecně vidím hodně u klientů trend tematických investic a je to se proto, že příběhy prodávají. Já tady těžko budu probíhat nějaký příběh indexu MSCI World 1600 akcí, ale bude se mi výborně prodávat příběh o tom, že vlastně voda je drahá, vody je málo a pojďme investovat do vody a investovat do firm, co zpracovávají vodu. Já teda doufám, že firmy, co zpracovávají vodu, nebudou moc vydělávat, protože to bude znamenat, že ta voda bude drahá i doma, takže jako já radši teda levnou vodu. A, ale, ale ty tematické investice jdou hodně. No, je to hlavně podle mě jako v bankách a tak dále, kde ten klient na to prostě slyší. Teď Teďka, když někomu řeknete, že pojďte investovat do ropy a do plynu, protože toho málo a bude krize, bla, bla, bla většina klientů jako do toho půjde. Jo, úplně mi to ukradl z úst, když jsem chtěl právě zmínit, že nejsme úplně nějakými prodejci a na to bych si dával v současné době pozor, protože to vnímám u několika klientů, právě spoustu lidí investuje aktuálně do podělových fondů s vodou, protože přesně ten příběh prodává a častokrát to nedává úplně smysl. Jo, Vždycky ten... Uh, Myslím si, že tak 90% úspěchu, co se týká toho investování, tvoří především, nebo 70%, tvoří to podílové aktivum jako takové a potom je až ten výběr toho fondu jako takového a nemělo by se to úplně stavět no, jako čistě to... na, na tom fondu, jako takovému na jeho příběhu. Je ta strategická alokace, to znamená kolik, do kterého aktiva dám peněz a potom už je to o tom, jako jak je odvětví a tak dále, ale zase nemám křičovou kouli už, po roc, už kolem roku 2012, 2013 se ve velkém rozdíle komoditní investice, všichni si mysleli, že to je super. Jako komodit jsou typický příklad, jo? Mm -hmm. Jejich čím dál méně, že se těží, ať už to uhlí, ropa, bla, bla, bla. Jejich spotřeba dlouhodobě v čase spíš roste. A takže by mě růst i cena těch komodit. No tak to není prostě. Takže jako úplně bych to, není to zase tak, moje odneslo selským rozumem bych na to nešel, jo? Prostě šel bych na to tak, že to udělám jednoduše, to, to má diversifikace, rozložím to riziko, vyřešeno. Proč mě něco, co funguje už staletí? Přes jedno století. tak fajn, já si myslím, že by tohle pro dnešní díl stačilo. Určitě se podívejte na naše sociální sítě, ať už právě Instagram, TikTok nebo LinkedIn a uslyšíme se u dalšího dílu. Naviděnou, naslyšenou. I naviděnou už. I už ji naviděnou.